Ahoj holky a kluci, dneska vám ukážu, jak si připravit kvalitní oběd, který bude výborný v rámci regenerace, když přijdete z tréninku. Budete potřebovat vajíčka. Vajíčka jsou nejkvalitnější bílkovinou, dokonce kvalitnější než maso, jenom si vyberte takový, aby měli kód 0, 1 nebo 2, je to na té skořápce, aby to nebyly trojky klecový vajíčka. A vlastně ty vajíčka obsahují kromě vitaminu C, téměř všechny vitaminy a minerály. Tak budete potřebovat mléko, brambory, ty brambory si uvařte, můžete použít i nějaký uvařený brambory, co vám zbydou třeba z předchozího jídla. A teďka na jaře je teda ideální použít nové brambory, které se vaří se slupkou a takovýhle brambory potom mají minimum škloubu, takže jsou velice dobře stravitelné. Nějakou další zeleninu, já jsem si vybrala špenát. Dále budete potřebovat sýr, balkánský nebo feta sýr, olej na smažení, sůl, pepř a na závěr to posypeme nasekanou pažitkou nebo můžete použít jarní cibulku bohatou na vitamin C. Vyklepla jsem si 3 vajíčka, k ním jsem si přidala trochu mléka a teď to ošlehám. Základ máme hotový. Přidáme trošku soli a pepře a jdeme smažit. Umytý špenát spaříme a to uděláme tak, že si ho přendáme do sítka a zalejeme vařící vodou. A aby nezměnil barvu, tak ho hnedka propláchneme studenou vodou. A díky tomu nám zůstane krásně zelený. A teď ho budeme muset vymačkat. Ten vlastně tu tekutinu, tu vodu vymačkáme. Na pánvi si rozehřeju olej a na to vyskládám uvařené brambory. Zalijeme směsí vajec s mlékem. Na omeletu vyskládáme špenát. Jednotlivé lístečky si narovnáme, aby to vypadalo hezky. Já mám tyhle jídla z jedné pánve moc ráda, protože jsou na přípravu velmi jednoduchá a přitom se jedná o plnohodnotné jídlo. Tak a navrch naskládáme ještě sýr. Stáhneme teplotu a necháme 2-3 minutky připravovat, ideálně přikrýt poklicí. Žloutky nám mohou zůstat lehce tekuté. Vaječné omeletě se na jihu Evropy říká fritáta. A tu naši si ozdobíme nasekanou pažitkou. Mohla by být i petržel, jarní cibulka, dodá vitamin C a důležité enzymy. Myslím, že se nám povedla. Dobrou chuť!